V tomto videu si upravím jeden ze svých dřívějších projektů. Jedná se o mou dobře známou disku se žárovkama, kterou jsem sestavil v svých 14 letech jako omezovač výkonu k mému prvnímu Teslou transformátoru. Uvidíte zde tedy poprvé v plném detailu, jak jsem toto krásné řízení dokázal tehdy doslova spatlat s naprosto minimálním rozpočtem. A dokonce to víceméně i fungovalo. Celou dobu to ale chybělo dno, a protože jsem v době stavby příliš nerozlišoval různé průměry smršťovacích bužírek, tak se občas nějaký nepájný spoj obnažil. To by už nevadilo tolik jako skutečnost, že asi třetina objímek má studené spoje, a po připojení do sítě se tak málo kdy rozsvítily všechny žárovky. Problém je v tom, že chatrné šrouby na v té době nejlevnějších objímkách jsou stavěné na důkladné stisknutí měkké dutinky na slaněném vodiči, ale jedničkový drát s pevným jádrem nemají šanci zdeformovat a vytvořit tak spolehlivý spoj. Jen těžko by se v historii mého kanálu hledal projekt, u kterého jsem sám sobě tolikrát položil otázku, jestli by nebylo jednodušší se na celou věc vykašlat. Už teď to s přimhouřením obou očí fungovalo víceméně už skoro 9 let. Původně jsem chtěl pouze vyměnit kousky drátů z lanka s dutinkami, vyrobit lepší průchodku pro pětižilný kabel a pokud bude čas a chuť, tak případně přidat dno. Postupně jsem ale začal zjišťovat, že překližková deska je již v poměrně havarijním stavu a při demontáži následné montáži objímek by se asi rozpadla na více kusů. Napadlo mě tedy, že bych si mohl nové šasy vytisknout na míru a nemusel se tak obtěžovat s přesným vrtáním otvoru. Samozřejmě, že má tiskana je na tento projekt příliš malá, tak jsem se rozhodl šasy rozdělit na 4 díly, které do sebe budou zapadat jako pucle. Tisk všech 4 čtvrtin probíhal dohromady asi 12 hodin a jejich zapasování do sebe bylo poměrně jednoduché. Připravil jsem si objímky, do kterých jsem po předchozí zkušenosti zašrouboval slaněný drát opatřený dutinkou. Jedna z objímek měla stržený závit a svorka byla z materiálu, na který nešlo pájet, tak jsem drát provlékl až dovnitř a připájel mě jediný kontakt. A zde už se díváte na spojování jednotlivých objímek dohromady. Zapojení je stejné jako u předchozího modelu. Fáze je rozdělena do 4 okruhů po 3 žárovkách, které jsou spínány jednotlivými spínači. V praxi ještě poměrně často jednotlivé žárovky povoluju, což mi umožňuje stupňování ochranného odporu po 100 W. Spojovací kabely jsem použil bez větších úprav z předchozí verze. Vlastně jediná úprava byla výroba malého očka uprostřed každého ze spojení nuláku. Této úpravě předcházela chyba při návrhu modelu, kdy jsem si opět spletl vnitřně menší rozměr a prostřední žárovky jsou tak sobě blíže než ty krajní. A protože jsem zrovna nepotřeboval kilovku černého filamentu, zbyl mi přibližně půl metru struny, která už byla pro tiskárnu nestravitelná. Tak mě napadlo podpořit pevnost skládačky a pokusit se o svaření jednotlivých dílů s použitím této struny a pájecí opera. Poté, co jsem v tom získal trochu citu, mě překvapilo, jak málo kouře a smradu při tomto procesu vzniká, a taky, že to jde celkem dobře. Dno jsem poté vyrobil na stejném principu a v době, kdy sleduje tyto záběry, tak se stále tiskne. A když už jsem byl v tom modelování, rozhodl jsem se i pro novou krabičku pro ovládací vypínače. Popravdě jsem při demontáži nechápal, jak se mi tehdy podařilo tam ty vypínače nasoukat, když se jich matice navzájem blokovaly. Odpojil jsem fastony, samozřejmě nalisované kombinačkama, a krabici jsem rozebral. Střední svorky vypínačů byly navzájem spájeny. U nové krabičky jsem se nakonec rozhodl tento systém zachovat, jen s tím rozdílem, že fastony jsem již nelisoval kombinačkama, ale klešněma k tomu určenýma. Po nasunutí průchody zbývalo jen zaklapnutí krabice a ovladač byl hotov. Na druhém konci kabelu jsem poté narysoval dutinky a původní svorkovnici spojil ovladač výstupy žárovek. Nastal čas na nacvaknutí dna, které jsem ještě pojistil zatavením montážních výstupků. Po nalepení nožek jsem zařízení otestoval. Díváte se na poměrně složitou proceduru, kde mám zařízení zapojené přes testovací jásovku a postupně vkládám žárovky. Lekl jsem se, že zde vznikl další studený spoj už při výrobě a ukázalo se, že šlo pouze o špatně ohnutý kontakt uvnitř objímky.
Všechno fungovalo a já doufám, že mi zařízení bez další úpravy vydrží zase aspoň 9 let.